teď nevím, dívky, šli byste z D-duru na H-mol, anebo byste šli z D-duru do G-duru? My bychom šli nejradši domů. No jo, tak nic, poradím si sám. Beethovenovi taky nikdo neradil. Takže dobrý večer, vážení přátelé. Dobrý večer. Nazdar. Moment, hostesky, kam jste zašantročili diváky? Čekaj za dveřma. Za dveřma, no tak proč je nepustíte dovnitř? Pan Uhlíř nám to zakázal. Jo, pan Uhlíř to zakázal. Přestože já jsem to výslovně nařídil, tomu říkám anarchie. A já tomu říkám pluralita. Protože v tomhletom pořadu mám stejný práva a hlavně pravomoce jako ty. Víš? A právě mě napadla svěžná programní symfonie. Tak to chci dodělat. A diváci by mě vyrušovali, třeba by mi do toho mluvili, tak jsem jim dal zaracha. No programní symfonie, pokud já vím, ale v tomhletom programu žádná programní symfonie není naplánovaná. Já ji taky nekomponuju pro tenhle ten program. Aha, no a o čem pak je vůbec teda ta tvoje symfonie? Bude se to jmenovat Televizní věž Praha město. Jo, jakože je taky tak hnusná, jo? Ne, kdyby náhodou tu věž slavnostně bourali. Tak ať mají k tomu taky co hrát slavnostního. Jo, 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 rozumím, rozumím. Zbourali berlínskou zeď, ano. Tak tam potom hráli od Pink Floydů zeď. Ano, budou bourat televizní věž, tak budou hrát od Uhlíře věž. Aha. Myslím dopředu. Bouracích skladeb teď bude potřebovat čím dál tím víc. Například mám v šuplíku pěknou symfonii Most Klementa Gottwalda. No tak to nemusí nikdo bourat, to stejně jednou spadne samo. A nebo dvoudílná fantazie Dukovany Temelín. O to projevila zájem Vídeňská filharmonie. Rovnou to koupí. To jsou hezký nápady, jenomže já si myslím, že teďka by si měl opustit symfonické výšiny a klesnout k pokleslému umění. Rozumíš, že za chvíli sem přijdou diváci. Měli bychom je přivítat s písní na rtech. Měli bychom je přivítat něčím, na co jsou v televizi zvyklí. Nemáš tam šuplíku pod symfoniema zahrabanou nějakou srágoru? Ano, tak mám. No. Můžeme je přivítat podbízivým popěvkem. Podbízivý bude nejlepší. A zároveň si je vyzkoušíme, jestli se posledně dívali na náš pořad. Výborně. Děvčata, prosím pěkně, no, napusťte sál, jdeme na to. Někdo se mračí, někdo směje se, ha, ha, ha. Někdo jen dřepí, někdo hopsá. A taky hopsá třeba. Někdo má špičku, někdo deprese, jo, jo. A náladu má pod psa. Někdo je v ranci, někdo v mínusu, někdo má s láskou právě potíž. Všem, co mají vkus i co mají míň vkusu, teď poradíme totiž. Kupte si smích, kupte si smích, smíchtem smutky plaší. Kupte si smích, za rok bude dražší. Kupte si smích, kupte si smích, ať zní smíchu výbuch. Kupte si smích, máme přání jediný, smích do každé rodiny. Máme přání jediný, smích do každé rodiny. Někdo chce srandu, někdo dramata, dubidu dupa. Někdo se kaje ze svých hříchů. Javadu, javadu, javadu. Trable ho škrtí jako kravata. Oh yeah. Stačí však dávka smíchu. Oh. Někdo má kliku, někdo smůlu zas. Někdo má dům, někdo má bistu. No jo, ale čím? Kdo zašel k nám svou šanci nepropás? Co budeš chtít, měl bys. Kupte si smích, kupte si smích, smích ten smutky plaší. Kupte si smích, za rok bude dražší.
si smích, kupte si smích, kupte si smích, ať zní smíchu výbuch. Kupte si smích, kupte si smích, kupte si smích, smích ten nemá chybu. Máme přání jediný, smích do každé rodiny. Pěkně, dobrý večer. Přátelé, hned úvodem taková malá omluva. A sice, proč jste museli čekat tak dlouho za těma dveřma? Takhle, víte, jeden z pracovníků tohoto programu totiž neoprávněně uzamkl vchod, čímž ovšem překročil své pravomoce veřejného činitele. Ovšem, na můj návrh byla operativně ustavena zvláštní vyšetřovací komise, která se celou událostí bude zabývat. A viníka nepochybně zjistí. Ha, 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 ha. No, ona ho možná nezjistí, ale aspoň ukáže směr, kde by ho bylo možný hledat eventuálně. No. Ale takhle se přece nezahajuje zábavný program. Takhle se zahajuje schůze. Já už bych dneska tyto dva pojmy od sebe tak neodděloval. Ona dneska kolikrát v televizi diváky schůze pobaví víc než nějaká mohutná estráda. A pozor, schůze, tam já bych dneska hledal zdroje humoru a zábavy. Tudy já bych šel dneska. Prosím pěkně, jsou přítomní zástupci obou sněmoven? Jsou, výborně. No tak můžeme začít. Šaráda je usnášení schopná. A ty myslíš, že tady ty lidi zvládnou zahrát poslance? Určitě, když jim dáme stejný platy. Podívejte se, vážení diváci. Ta částka, kterou jste dostali před natáčením od našeho produkčního, těch 50 korun, to berte jenom jako zálohu. Produkční to poplet, on netušil, že to budete dneska za poslance. Takže zbývajících 12 950 korun obdržíte i hned po natočení tohoto programu. Ovšem musíte vypadat jako parlament, jo? To znamená, komu se chce spát? No, nikdo se nehlásí, ale vy vypadáte, že byste... No, děvčata, dejte pánovi špačky, ať má co tlout. Vám dáme noviny, ať si je konečně dneska přečtete, že jo? A vy, milostivá paní, vy si můžete jít do ESA. Přišli tam nový párky, tak si jděte koupit. Hotovo, vyřízeno? Vyřízeno. Můžeme začít? Tak já to rozjedu teda. No, jen rozjedu. Dobře. Vážené poslankyně, vážení poslanci, zahajuji tímto první společnou schůzi pražského závislého zábavného občasníku. Námitka. Co pak? Já jsem z Libně. No a co? No trvám na tom, aby to bylo zakotveno v názvu. Dobře, no. Zahajuji schůzi pražsko-libeňského závislého zábavného občasníku. Ale já jsem například z Vinohrad, no. Tak si to tam šoupni. Můžu, jo? No jistě. Zahajuji schůzi pražsko-libeňsko-vinohradského závislého zábavného občasníku, který ten název je delší než ten pořad. Není to nějaká blbost? Blbost to je, ale já s tím nepřišel první. Dobře. A já ani nevím, co tady dneska tak jako bychom mohli projednávat. Ale to máš jedno, hádat se můžem o čemkoliv. To je pravda. No například ještě doteďka v parlamentu nikdo neprojednával zákon o humoru. Jsem s ním. Můžu, jo? No jistě. Dobře. Dámy a pánové, vážené poslankyně, vážení poslanci, mimo parlamentní unie závislých komiků vám teď předkládá ke schválení zákon o humoru. Je to celý balík paragrafů a vyhlášek, které by měly stanovit, z čeho si srandu dělat lze, a z čeho už zase nikoliv. Co pak? Ano. Kamžik. Ano, tak je tady interpelace pana poslance Vumla. Podle něj je pan poslanec Uhlíř tajným agentem Televariété. Pane poslanče, můžete se k tomu nějak vyjádřit?
prohlašuji, že s televarieté jsem žádné kontakty neměl a nikdy jsem s ním nespolupracoval. Pouze včera, když se mě Jiřina Bohdalová zeptala, co dělám, poskytl jsem jí informaci, že nic. Takže jste pouze neplaceným informátorem. Nic. Tolik tedy k interpelaci poslance Vumla. Ale pojďme zpět k zákonu o humoru. Takhle, vážení poslanci, vážené poslankyně, ani tady se, zaplať pánbu, nevyhneme oblíbenému zdražení. Proč? Humor by totiž neměl být laciný. Pokud jde tedy o konkrétní ceny, cena humoru by měla být naprosto stejná, jako je cena hovězího zadního. Jsou to totiž vesměs samý krávoviny. Jsou tedy k ceně humoru nějaké konkrétní připomínky? Dotazy? Tady. Ano, tak pan poslanec Uhlíř zase. Cena humoru by neměla zapomínat na další územní celky. Proto navrhuji kromě hovězího také moravské uzené a slezinu. To je všechno. Já bych chtěl upozornit poslance Uhlíře, že takto bychom se nikam nedostali. To by se nám za chvíli mohli ozvat taky stoupenci uherského salámu anebo cikánské pečínky. A to už by byl pěkný guláš. Takže dávám hlasovat o původním návrhu. Prosím pěkně, je někdo proti? Není tomu tak. Zdržel se někdo hlasování? Není tomu tak? Jo, jeden. Co je to za vola? Je někdo pro? Není tomu tak. Děkuji. Tak dál. Humor podle zaměření dělíme na několik druhů. Například s pivním humorem se setkáváme v restauracích nižších kategorií, s černým humorem v krematoriích, se skutým humorem v prachárnách a tak podobně. Pozor, humoru je cizí jakákoliv forma rasismu. Aby tedy humor nevyvolával nějaké jaksi nežádoucí rasové nepokoje, je humor určen výhradně pro bílé. Myslím tedy, že jenom z bílých je možné dělat si legraci, opačně nikoliv. To by nedělalo dobrotu. Mám dotaz. Co pak, pan poslanec Uhlíř zase. A co Rómové? To je všechno. Ano, tak Rómové si samozřejmě mohou dělat legraci z kohokoliv, zvláště pak z holých lebek. Nás ať radši vynechají. Vážené poslankyně, vážení poslanci, vidím, že zákon o humoru, jaksi jeho projednávání se nám poněkud protáhlo, takže si teďka uděláme malou přestávku a protáhneme se taky. Ještě předtím tady mám ale takové malé upozornění pro milovníky starých pořádků. Ani na ně totiž zákon o humoru nezapomíná. My vám teď tedy předložíme ke schválení takovou píseň, kterou by podle nás mohly v budoucnosti staré struktury zakončovat svá masová shromáždění. Pojďte, pane poslanče. Ty stará strukturo, hej, ty temná sílo, vínečko perlivé, to nám ještě zbylo. Opijem, popláčem, ty stará strukturo, bejvalá sláva nám spadla i z tribun.
stará struktura. Přijdou lepší časy, vychřice zuřila, nás moc nevšimla si. Popijem popláče, ty stará struktura. Jdu ale pak tuhle písničku zrušíme písnička. Ale jo. Hezká písnička. Slušná písnička, akorát, že by to chtělo lepší hlasy. My na to nemáme materiál. Nemáme. Na pozor, tak není všemnou konec, tak jako nakonec tady dneska v tomto programu nebudeme zpívat sami. Máme tady řadu hostů, profesionálních hostů. Třeba se to ještě povede dneska prodat tu píseň do jaksi kvalitních krků. Takže pozor, právě je teďka na řadě náš první host, takže si držte kloboučky, bude to Big Beat. Přichází skupina Panika. Let's go, Panika. Tě jménem Prosek, to je jenom Halda Trosek. Pohřbívá nejednu rodinku. Mladí tam žijou rychle, párkrát prošoupou rifle a už mají na triku podmínku. Zabili trafikantku pro jednu stuhvezantku, znám to jen v hrubých rysech, leží tam časopise. Zabili trafikantku pro jednu stuhvezantku, znám to jen v hrubých rysech, leží tam časopise. Sídliště jménem Prosek, to je jenom Halda Trosek, je to sem jeřábem skozený. Z Proseku k Prosektůře jdou po pupeční šňůře, vedou je instinkty vrozený. Zabili trafikantku pro jednu stuhvezantku, znám to jen v hrubých rysech, leží tam časopise. Zabili trafikantku pro jednu stuhvezantku, znám to jen v hrubých rysech, leží tam časopise. Je bez poety, chytli ty delikventy, každej byl ze vzorný rodiny. Zabili trafikantku pro jednu stuhvezantku, nemá kdo prodávat noviny. Zabili trafikantku pro jednu stuhvezantku, znám to jen v hrubých rysech, leží tam časopise. Zabili trafikantku pro jednu stuhvezantku, znám to jen v hrubých rysech, leží tam časopise. Přátelé, mrzí mě, že přerušuju tenhle ten slibně se rozvíjící zábavný pořad, ale v suterénu této budovy vypukl požár. Televize hoří. Nemyslím programově. Od základu. No, mám tomu rozumět tak, že tady chcete kolektivně uhořet, nebo co? Nebo? Já teda nevím. A já to měl tak hezky připravený. Já jsem myslel, že řeknu, že hoří, tady vznikne panika a já vtipně přesmyčkou slovní budu uklidňovat diváky. Jen žádnou paniku, jednou už tady máme. A to nevyšlo jsi to. Řekl vtipně teď.
No a mohla to být ještě větší legrace. Asi jsem někde udělal chybu. A když už jsem se tady takhle k vám přimotal, máte vy ve svém souboru třeba stavy, kdy je nějaká panika propukne? Máme v panice paniku, máme občas. Ano, a kdy to bývá? No, bývá to tehdy, když některá dívka oznámí, že bude mít miminko, že bude chovat, tak nastane panika. A to už stalo? Stalo, celkem 6krát se to už stalo. Tak to jste plodný soubor. To si budete muset dávat pozor. A tak my snad ani moc ne, no. I když je pravda, že jedna naše kolegyně postoupila takový jakoby preventivní léčení, autosugestcí u psychologa, specialisty. Ano. A jak to dopadlo? No, tak v podstatě nakonec to dopadlo dobře, jo? Do týdne byla v jiném stavu. No tak já koukám, dívčí kapely mají jiné problémy než mužské kolektivy, protože já aspoň nevím, že by třeba z Olympiku někdo byl na mateřský dovolený. Nebo... No, ale tak my taky aspoň pokud teďka víme, tak těch 9 měsíců ještě bychom mohli vydržet. No tak aspoň, že takhle, no. Držíme vám palce, hraje a zpívá Panika! Vážení televizní diváci, přeji vám dobrý večer. Základem demokracie je schopnost naslouchat hlasu opozice.
Tady vítáme odvážné rozhodnutí ředitelství Československé televize, která udělala rozhodnutí toto. Na vašich obrazovkách končí monopol federální kriminální ústředny, která si jako jediná vyhrazovala právo radit, pátrat, informovat. Rovněž tak maják, který glorifikoval genialitu našich nastrážmistrů, získává svou protiváhu. Náš nový pořad Mříž si vytkl za cíl popřát sluchu těm z druhé strany. Syndikát nezávislých recidivistů vyslal do naší nové relace svého mluvčího, několikrát trestaného rodáka z Valdic, Karla Mukla. Dobrý večer. Servus. Poslyšte, vy jste strávil většinu času, teda většinu života v kriminále, což je obdivuhodné. Mohl byste nám prozradit, za co jste tak většinou seděl? Samé drobné krádeže, pane redaktor. Zadarmo mi nikdo nic nedá. No tak. Nebuďte přehnaně skromný, pokud vím, tak jste se mě svěřil před natáčením, že jste autorem loupežného přepadení poštovního vozu v Čakovicích, které dodnes není objasněno. A tam to, tuším, dělalo něco přes milion. Tak jaká drobná krádež? Bylo to všechno v drobných, pane redaktor, no. Celý milion v drobných, umíte si to představit, lidé? No jo, ale jinak to byla akce zdařilá, to si myslím zaslouží potlesk za tleská. Zadarmo mi nikdo nic nedá. To si budou muset, myslím, kriminalisté ještě pořádně máknout, než se jim to podaří objasnit. Zatím jsem mimo podezření, to je důležité. Ano, co se týče Čakovic, tam jste mimo podezření, ale jinak jste byl vždycky dopaden, jak je to možné? Pesta svině. Vždycky chytil stopu. A jak je to možné? Takto. Víte, pane redaktor, já když kradu, ano. Tak mám strach. No, ano. A já když mám strach, tak se většinou strachy... Ano, ano. To by pes musel mít pořádnou rýmu, aby nechytil stopu, to už rozumím. Ano. A ten pes v těch Čakovicách měl rýmu, či co? Mm-hmm. Proto je dosud případ neobjasněný a pachatel neznámý. Ale vy jste nám nepřišel vyprávět o svých problémech, věcech, které vás trápí. Vy jste přišel přečíst programové prohlášení Syndikátu nezávislých recidivistů. Prosím, máte slovo. Můžu? Můžete. Na kterou kameru? Tu? Oni vám řeknou. Tam, za to svítí. Vážení kriminálníci, obracím se včel na vás, na všecky. Drobné podvodníky, zloděje, bytaře i kasaře. Aj na tebe, Dežo Sekiro. Který si tak rázně ukončil své manželství. Na vás, na všechny. Zločinnost u nás utěšeně narůstá a to je důkaz, že se neflakáte. Vaše činnost je však chaotická. Dežo, to značí, že je v tom bordel. Proto sledujte pravidelně každý týden tuto novou patrací relaci. Mříž je určená pro vás, pro všechny. A teď aktuální informace pro celý příští týden. V pondělí se očekává autokarový zájezd turistů z Německa. Vexlovat možno buď přímo na hraničním přechodu Folmava, kudy pojedou, a nebo před hotelem Intercontinental v Praze, kde budu bydlet. Kurs. Kupujeme za 16, prodáváme za 20. Příští týden to možná bude jiné, ale včel za 20. Vyhlašujeme pátrání po příslušníkovi VB, rotnem je KAS oddělení v Krakovské ulici. Hledaný příslušník znemožnil recidivistovi Frantovi L. z Valdic vloupání do skladu potravin. Hledaný je asi 175 cm vysoký, má modré oči, světlé vlasy. Naposledy byl spatřen ve velmi nevkusné uniformě barvy khaki. Pozor, pachatel je pravděpodobně ozbrojen. Jakékoliv informace o hledaném rotném JK podejte na kterémkoliv nádraží, anebo přímo u nás na hlavním nádraží v Praze, nastupiště první. A ještě krátká informace pro nájemníky zařízení na Borech v Plzni. Kamarádi, ukončete již svoji hladovku. Ředitelství věznice přistoupilo na váš požadavek a přislíbilo, že do konce roku bude v každém poschodí sauna.
kamarádi, vydržte. Blíží se výročí listopadové revoluce, určitě bude zas nějaká amnestia. Děkuji vám za pozornost, kamarádi. Vydržte. My děkujeme také. A tím končí dnešní relace Mříž. No, vám se třeba zdá, že ta naše relace, že je zbytečná, jo? Že jsme vás zbytečně okradli o čas. A čas, jak známo, jsou peníze. Takže někdo z vás třeba může mít pocit, že jsme ho okradli o peníze, nebo že ho někdo okrad o peníze. Ale tak to není, přátelé. Podívejte se na mě. Já jsem tady taky ztratil čas a přitom nemám pocit, že jsem ztratil peníze. No ale vidíte, díky naší nové relaci vím, kde ty peníze hledat. Cítím, že pachatel nemůže být daleko. Stopa je dnes mimořádně intenzivní. Pane Mukl, pojďte sem. Vraťte mi mu peněženku. To je ani bylo. Nic. No. A teď ze studia ven, doprava a tam je místnost, kde můžete zahladit stopu. Naschledanou. Děkuji vám. Děkuji vám za pozornost. Woman, yeah. African woman.
to jembelaye, boye to salisaye, boye to kumisaye, mama ya Afrika o. Teď tedy splním svoji zpravodajskou povinnost. Toto je skupina Babalet, pokud to nevíte. Píseň, kterou jste poslouchali, se jmenuje Africká žena. Africa woman, jo. Já vím, možná si teďka hned někteří kladete otázku, proč česká skupina opěvuje africkou ženu. Jo, to vám teďka vysvětlím. Je to proto, že dva členové téhleté skupiny jsou cizinci. A já vám teďka prozradím, který z nich to jsou. Co pak, mu to už někdo říkal? No ne, to mi když tak řekněte, abych to tady zbytečně neopakoval. Já si to chystám celou dobu jako překvapení a on to pak tady někdo vyslepičil. No, to je pořádek teda. Tak, dobře, tak jména vám nikdo neříkal. Já vám řeknu jejich jména. Tak, pozor. Tohle to je Martin. Martin je z Zaire. Co? Zaire. A tady to je Bura... Ma. Burama. Burama. Burama a je ze Senegal. Senegal je to, jo? Dobře. Abyste viděli, že se taky trošku otevírá světu, tak jsem si připravil pozdrav v jejich rodném jazyce. Ba mama, ba tata, bando kombote. Co to kesa, čověče? Co jsi říkal? Co bych kecal, jako slyšel jsi to? Je to snad pozdrav ve vašem jazyce, pro Boha, ne? Já nevím, já nerozuměl. Ne? Mistře, pozor. Jsou sice oba z Afriky, ale mluví každým jiným jazykem, takže se nerozumí. Oni si mezi sebou nerozumějí. A jak se teda domlouvají? Francouzsky. Francouzsky? Oni jsou z Afriky a domluví se francouzsky. To je jako kdyby se Čech s Maďarem domlouval slovensky. Ačkoliv, no. Ne, ale já vidím, že už jste oba dva něco pochopili, tak jako z té naší hovorový to. Takže ahoj, kuci. Čau. Ahoj, Martine, ahoj, Burama, ahoj, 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 čau. Víte, jako já mám dojem, že ta hudba toho Babaletu je taková jako rytmická, jako svěžná. Taková, já mám dojem, že jak jsem to poslouchal, má přímo takové osvěžující účinky. Co to byl vůbec za styl, tohleto? Reggae. Reggae? Takže spíš regenerační účinky má ta hudba. Jenomže pozor, víte, taky jsem si všiml takový věci, jako já jsem slyšel a čet v odborných časopisech, že hudba Babaletu tak jako nutí diváky tančit. Jak jsem se tak na vás koukal, tak zatím nikdo moc netančil. Dáváme vám ještě jednu příležitost a teďka se snažte opravdu čapnout na druhý pokus. Hrajte, tancujte a chlapci do nich!
podívejte se, zatímco vy jste tady tančili. My jsme zase tak jako letmo jenom prošli tady po těch ostatních studiích na Kavčích horách. Víte proč? Aby jsme tak jako nahlédli a přesvědčili se, jak se vůbec ta nová doba promítla do nové televizní tvorby. No, my jsme čekali nějaká nová divácky atraktivní témata, třeba prohraný únor 1948. No, nebo třeba dal by se realizovat úplně návrat až k těm revolučním začátkům. Aby se mohli jmenovat třeba jenom tragický večírek v hospodě u Kaštanu a tak jako. Víte, jenomže zatím nic. No. A přitom by stačilo vrátit se k dílům z nedávné doby, jo, už natočeným, která se z dnešního pohledu mohou jevit jako pomílená. Takhle, my starší máme ještě v živé paměti televizní seriál ospravedlňující jaksi združstevňování našich vesnic. Jo? Tady nám, myslím, Honzík Hamr zůstal dlužen řadu odpovědí. No. A proto jsme ho sem dneska pozvali. Nejmladší z rodu Hamrů, Jaroslav Satoranský. Děkuji vám. Já bych rád předeslal, že mi není moc jasné, co se ode mě chce. Maličkost. Zrušit je ZD a vrátit půdu kulakům. No to já dost dobře nemůžu, já nejsem autorem toho seriálu. Vidíš, už to hází jeden na druhý, já jsem to čekal, ne, jsem ti to říkal. Ne, klid. Tak, zbytečně. Jarušku, já myslím, že to nebude až takový problém, víš? My máme na mysli, že bychom tady teďka před diváky zrealizovali takovou nevelkou scénu, jednoduchou, takový dověteček, který bychom potom přilepili k tomu celému seriálu. Podívej se, situace. Píše se rok, léta páně, 1990. Předseda jednotného zemědělského družstva Jan Hamr je právě ve své kanceláři. Tak pojďte, no pojď. Sedí u svého pracovního stolu. Právě provádí soupis uhynulého dobytka. A chystá se do družstevního chlíva přepočítat prasatům žebra. V tom do jeho kanceláře přichází zkušený družstevník, ovšem bývalý kulak, který byl kdysi násilně združstevněn. Tak pojď, ta situace, pojďte, já si na to sednu. Tak zase pozdrav pánbu, předsedo. Čest. Buď zdrav, kulaku, posaď se. Děkuju. Předsedo, proč jsi mě nechal zavolat? Copak? Krávy nám málo nesou. Ale ne, co to říkáš? Přeci slepice nesou, ne? Krávy nenesou. Vůbec. Vůbec. Tak ještě jednou mě to udělali s tím příchodem. A bez těch kiksů odborných. Práce těžká. Tak zase pozdrav pánbu, předsedo. Tak si představ, že krávy nám už vůbec nesou. Ale! Stop! Jak ti to mám pro boha vysvětlit? Krávy u nás prostě nikdy nenesly. Nesou vody jak živa jenom slepice, když seš kulak, ne? Tyhle ty věci by si prostě měl znát. Já už jsem se 40 let nekulačil, já už jsem to zapomněl. Jsem to vykouřilo z hlavy. No dobře, předsedo, prosím tě, tohle to skočíme a pokračuj sám. To milý kulaku, drahý třídní nepříteli, uznávám svou chybu. Neměl jsem tehdy právo brát ti tvoje pole, tvůj dobytek, tvůj pluh. Prosím tě, vezmi si to všechno zpátky a začni hospodařit zase sám. Ne, já už nechci. Já zůstanu v JZD. Ale to nemůžeš! Teď jsme si to tady domluvili, že tady uděláme dekolektivizaci zemědělství. Tomu se prostě musíš podrobit za každou cenu. Ale já už... Ne, nic takový... Přesedu, ale přitvrď, ty seš někdej krucifix. Já už nechci dřít na vlastním. Já se chci flákat na cizím. Ale... Přesedu, seš měkej do ní a tvrdě, neboj se. Podívej se. Dostaneš políčko. Co pole? Pole! Dostaneš celý lány. Ale je to kulak a ne prezident. Dáme ti k tomu dvě krávy. Jsou to naše nejlepší kvočny. Ježiš, ty už taky, to je konec, teda. Říkám to zcela zodpovědně. Budoucnost patří soukromému hospodaření.
myslí na rodinu. Podívej se, budeš chtít dostat kluka na odborné učiliště velkostatkářské. Radím tě, dobře, začni hospodařit sám. Ne, ne, z toho nic nebude, já už to doklepu v tom JZD. To je možný, ty seš měkej předsedo, co je to, podívej, dítě to vyložený reakcionář. Do něj tvrdě nebuď taková měkota do prčic, je to antikapitalistický živel. Ono to půjde podobně. Já bych si s ním poradil. Pochop to. Jednotná zemědělská družstva nemají žádnou budoucnost. Vždyť je to hovadina. Bůh ví, který pitomec to vůbec vymyslel. Podívej se, nemusíš se bát. Pro začátek ti nějak pomůžu. Seženu děvečku, budu ti dělat pacholka. Udělej to, dokud je čas. Než se začne půda přidělovat násilím. Víš co, předsedo? Říkej si, co chceš. Já zůstanu v JZD. Ty jedna tvrdá venkovská panice! Dobrý. Tohle musí dostat z družstva někdo jiný. Já na to nemám nervy ani čas. Ano, ale byla to hezká práce, Jarušku. Zvlášť od tebe se tyhle ty věci nádherně poslouchají. Děkuji, omluvte mě, já spěchám do divadla, takže... Do divadla spěcháš. A na co jdeš? Na zkoušku. Jo, na zkoušku. A do jakého divadla? Já jsem přeslechňák. Do Vinohradskýho. Do Vinohradskýho. Tak tam pozdravuj. A ono se vlastně hodí, víš co? Hned tam vyřiď svému kolegovi Moučkovi, že příště tady budeme dělat tímto způsobem seriál Okres na severu. Přátelé, takhle, a teďka se přidržím je takového hesla, oblíbeného, že nakonec to nejlepší. Nejlepší bude jít rovnou na G-dur. D-dur. Víte, a hned G-dur. My jsme měli dojem tak, jako abyste si nemysleli, že jsme vás sem dneska pozvali tak nějak úplně zbytečně. Zbytečně bych tam spal ten hámol. To by byla žabařina. To mám... Je to pravda, je to. No. Nic, ne, toho si nevšimli. Víte, to je okamžik, kdy na mistra sedla můza, jo? A jak já ho znám, jak na něj sedne můza, tak už s ním prostě dneska nic nebude. Takže pro dnešek asi toho necháme. Já vám děkuju za vaši účast, ale jenom mám takovou prosbu. Teďka, až budete opouštět tyhle ty prostory, kdybyste prosím pěkně velice potichu, abyste ho moc při komponování nerušili. To on by byl potom strašně naschledanou. Ale pojďte. Bojte se, nerušit, ale nerušit, po jednom děvčatem.